se štábem Grunex TV jsme se byli podívat na konferenci Intelu, kde Intel představoval své nové procesory, a to Intel Core Sandy Bridge. Chtěl bych vás přivítat na dnešní tiskovce Intelu, vedle se vám Pavla Svobodu, zástupce Intelu. Pavle, takže já bych se tě chtěl zeptat hnedka na první otázku. Jaká je největší zbraň nových procesorů Intel Core Sandy Bridge? Takže nový procesory jsou na zbrusu nové mikroarchitektuře, teda jak už jsi říkal, které se říká Sandy Bridge. Jádro procesoru bylo komplet navržené nově. Co je taková největší jakoby změna, je integrace grafiky přímo do procesoru, čili tento procesor umí na jednom kousku křemíku zpracovávat i grafiku. Pak tam máme spoustu dalších nových funkcí, o kterých se předpokládám, ještě budeme bavit, třeba nový Turbo Boost. Takže moje druhá otázka, ta bude směřovaná právě na tyto ostatní technologie, jaké můžeme vyjmenovat a v krátkosti nějaké popsat. Tak já bych se zaměřil hlavně na ten Turbo Boost nové generace, který je pro hráče, si myslím, velmi zajímavý. Turbo Boost možná i znáte z minulosti, znamenalo to, že se přetaktovával procesor, když třeba jste hráli hru, která nebyla optimalizovaná, běžela jenom na jednom jádru procesoru, tak se zvýšila frekvence na úkor toho, že se vyply ty ostatní jádra. Co ale je teď zajímavé, jednak čím dál tím více softwarů optimalizovaných je, a ty nové naše procesory se nyní umějí rychle zvednout svoji frekvenci až na hodnotu celkového příkonu povoleného, poněvadž poznají, že ten procesor třeba ještě relativně chladný, čili na 20 sekund, na 30 sekund, prostě umí zvýšit svoji frekvenci i přes to maximální takzvané TDP, čili to, kolik ten procesor smí odbírat. Tím se dostáváme k tomu, že tu práci udělají daleko rychleji na všech čtyřech jádrech a mohou se znovu přepnout do úsporného režimu. Chystá ještě Intel nějakou novinku pro tento rok? Tak my jsme teď tu největší novinku pro tento rok uvedli právě dnes v České republice, ale samozřejmě Intel nespí a naši inženýři a vývojáři pracují na dalších generacích. Co mohu prozradit je, že v druhé polovině tohoto roku přijde zcela nová řada procesorů v tom nejvyšším segmentu Core i7, která vlastně bude nahrazovat dnešní stávající platformu Gulftown, kterou možná znáte. Je to ta úplně nejvýkonnější řada, která asi většinou není pro nás běžné smrtelníky, ale je, řekněme, pro designéry, lidi, co potřebují maximální výkon, pro ty skutečně největší fanoušky počítačových her. Jsou to šestijádrové procesory s technologií hyperthreading, které nabízejí zpracování na 12 jádrech. Najednou jsou to skutečně, můžu říct, bestie. Prostě je to nejvýkonnější na trhu, co tady je a co se blíží výkonem serverovým procesorům. My budeme vlastně obnovovat tuto novou řadu a přijde nová patice, nové procesory, ale to si budeme muset ještě aspoň půl roku počkat. Jsme na právě probíhající konferenci Intelu a tady mám vedle sebe zástupce MSI, takže bych se chtěl zeptat, co tady dneska máme od vás zajímavého za produkty, třeba tady ten notebook, tady svítí, vypadá docela zajímavě, je vhodný pro hráče? No tak to je přímo určené, já si to s dovolením vezmu, jo. Tohle přímo jako hráčský noťaz, jako který je určený vyloženě pro hráče a MSI je zrovna docela známý a proslulý nebo dobře zavedený mezi hráčskou komunitou a mezi hráčema a svýma herníma notebookama. Toto je úplně nejnovější věc, která byla představená tento rok v lednu, první týden na CESu v Las Vegas, a toto je vlastně kus, který se tady objevil úplně poprvé v Evropě. Je to model MSI GT680. Je to samozřejmě novinka, která je postavená na Sandy Bridge procesorech a jinak totálně nabušený herní notebook. Co bych na něm jako vypíchl jako určitě zajímavou důležitou věc, tak čím je zajímavé, je určitě v ozvučení Dynaudio nebo od firmy Dynaudio, což jsou v podstatě excelentní repráky a to stojí za to si poslechnout, určitě to někde vyzkoušet. A jinak, co se týká konfigurace, tak je to takový stroj, který vás prostě nebude nijak omezovat, jo. To poběží permanentně na plný výkon. A nemusíte se bát toho, že byste tam nespustili nejnovější hry na full detaily a že by se vám to někde zadrhávalo, že by se to někde kousalo. Excelentní hráčský design, perfektní podsvícení, který si můžete vypnout nebo zapnout, záleží na tom, co vám vyhovuje.
a je to čistě na vás. Ještě ta další docela zajímavá věc, nebudu zmiňovat, jaký tam jsou parametry, to si případně každý je schopný najít sám na webu, ale důležitá věc, co tam jsou z pohledu výkonu, nebudu zmiňovat grafickou kartu a že je tam třeba 16 GB operační paměti, ale jsou tam třeba dva velmi rychlé pevné disky, každý má 500 GB, to znamená celkem tam máte 1 TB prostoru na data, ty disky jsou zapojené v rychlém poli RAID 0, takže super rychlý kus.